Egyptské pyramídy, vysuté záhrady smutnej princeznej Semiramis v Babylone, mohutná Fejdiova socha Dia, Artemidin chrám v Efeze, Rhodský kolos, mauzoleum v Halikarnase a maják na Alexandrijskom ostrove Faros. Áno, sedem divov sveta, tak, ako si ich pomenoval antický svet. Naša civilizácia príliš roztiahla svoje krídla a tak nás už veľkosť stavieb alebo výška sôch neveľmi ohromí. Hľadáme divy inde. Sú často nenápadnejšie než pyramídy. Sú viac v tom, čo okolo seba poznávame, než v tom, čo okolo seba vytvárame. Preto chceme položiť súčasným vedcom otázku. Čo dnes považujete za sedem divov sveta? Neobvyklé, neprívetivé miesto. Patologické oddelenie. Pitevňa. Pripomienka našej dočasnosti a pominuteľnosti. Tu prečkáva to, čo z človeka zostáva len krátky čas medzi zdesením a lúčením tých, ktorí zostávajú. Zatiaľ. Sú ľudia, ktorí sa smrti dotýkajú profesionálne. Kriminalisti, právnici, notári, matrikári, hrobári a tiež patológovia. Profesia, ktorú laici zväčša poznajú iba z detektívok. Spravidla rola cynika. Čomu sa ešte môže diviť patológ? Akých sedem divov by si asi vybral? Nevím, proč by sa měl patológ diviť menej než ostatní lidé. Hovorí patológ doktor František Koukolí, kandidát vied, náš dnešný host. Najskôr jeho televízna vizitka. Vrátime sa po ňu na patologické oddelenie Thomayerovej nemocnice v Prahe. Doktor Koukolík je ročník 1942. V roku 1965 skončil štúdium na Fakulte všeobecného lekárstva Univerzity Karlovej. Atestácia z chirurgie, potom ešte dva stupne atestácie z patologickej anatómie. Kandidatúra vied v patologickej anatómii a súdnom lekárstve. Dnes primár patológie fakultnej Thomayerovej nemocnice v Prahe. Vedecké zameranie neuropatológia, najmä ochorenia, ktoré vedú k demencii. Autor mnohých vedeckých prác. Základný odborný záujem vzťah medzi stavbou mozgu a ľudským správaním. Je prvý raz pred televíznou kamerou. Takže čomu sa diví patológ? Ako prvý div ste uviedli staroegyptské plastiky. Víte, ať som byl kdekoliv, Bodeho muzeu v Berlíne, v Hermitáži, v New Yorku nebo ve Washingtonu, vždycky som se šel podívat na staré Egypťany, na tváře faraonů, písařů, lvů, šakalů, sokolů, na tváře královen, kněžek, tanečnic, nejkrásnější ženské tváře, které znám. Nezachytíme jejich pohled, jsou zasněné, dívají se odkusy z minulosti přes naše hlavy. A kdy jste se poprvýkrát stretli s egyptskými tvárami? Jako kluk v pražském náprstkově muzeu. Od té doby mě to nepustilo. A pozerali ste sa už niekedy do tých tvári aj priamo v Egypte? Tam som sa ešte nedostal. Pristihnete sa niekedy, že sa na tie tváre pozeráte ako patológ, anatóm? Zbadáte tam nejaké odchýlky od normálu? To by lhal. Přece jenom bylo to, myslím, by v Washingtonu. Podíval som sa na portrét faraónov a najednou mne napadlo, že má strúmu. Tak som sa zastydil, hned som to zahnal a za chviličku to bylo zase jenom zajímavá tvář. To jsou nesmírně ušlechtilé tváře s bohatým vnitřním životem. Nádherné ženské portréty, i když mají vyholené vlasy, a to už musí být nějaká dokonalost.
Stáva sa vám napriek tomu, že objavíte podobné tváre aj niekde na ulici, v električke, medzi nami? Moc ne. Vlastne skoro vôbec ne. No prečo to je asi? Mám pocit, že naše tváře nutíte mne na tenký led. Každá tvář se na sochu nehodí. Naše tváře jsou jistě sité, dobře oblečené, nemají hlad, ale denně vidí rozpory mezi slovy a činy, které nemohou řešit. Nerady myslí na věci, které je přesahují, protože mají pocit individuální bezmoci. Den za dnem se potkávají se stereotypními starostmi, neřešenými problémy. Často v nich je napsaná únava nebo úzkost. Někdy mám pocit, jakoby těm tvářím chybělo napětí, vzrušení. Svoboda, volný pohyb lovce z jakékoliv primitivní skupiny, který odchází a neví, s čím se vrátí a zase vůbec vrátí. A to je moc můj subjektivní pocit. Takže sa vlastne z toho vášho divu vylúpol div trochu všeobecnejší. Div krásnej, ušlachtilej, oduševnenej tváre. A také div nadčasové sochařiny. Ty portréty sú často časově naprosto přesně identifikovatelné. Málem na rok víme, do které patří dynastie. A přesto jsou nějak mimo čas. Divem jsou třeba dojemné plastiky z ženského hrobu Bodého muzeu v Berlíně. To je oživlý svět, pekaři, služky, chleby, voňavky, lůžka, šperky. Dokonce i malinkatá část mužského těla, která měla činíti na onom světě stejné potěšení, jako na světě tomto. Jsou stejně ličtí jako věční. No, s divom číslo 2 bude asi souhlasit každý. Kvora ľudského mozgu. A keď asi nie každý by vedel povedať, prečo je to vlastně div. Lidská mozková kůra má asi 500 gramů. U mužů trochu víc. Dúfam ale, že mi potvrdíte, že na výkone mozgu to nič nemení. Jistě. Její energetický výkon je jen několik wattů. A přitom tenhle nepatrný útvar z nás dělá všechno, co jsou lidé. Je to největší složitost na nejmenším prostoru ve vesmíru, jakou známe. Mozkovou kůru tvoří 10, někteří dokazují, že 100 miliard neuronů. Na povrchu řady z nich je 3 nebo 10 tisíc spojení s jinými nervovými buňkami. Umí to myslet. Začínáme tušit, jak. Je tu zázrak řeči. Největší dynamická paměť s největší kapacitou na nejmenším prostoru. Přitom je mozková kůra rozdělená na dvě poloviny, které si nepřetržitě povídají. Zatím té vnitřní řeči moc nerozumíme, začínáme jenom tušit, jak to dělá. No, vraj ako stárneme, tak nám neuróny strašne rýchlo ubúdajú. Asi to není pravda. Spíše se zmenšují. Lidská mozková kůra se umí ve svěžesti dožít 90 roku a přitom se celý život staví, přestavuje, doplňuje. To je celoživotně plastický systém. Víte, řečeno počítačovou hantýrkou, narodí se to jako hardware, dostane to řadu softwarů, které přestavují ten hardware. Žádný jiný takový počítač si neumím představit. Čo máme v mozgovej kôre najlepšie zmapované? Lecos víme o smyslovém vnímání, zejména o vidění. Něco víme o řízení pohybu. Dost víme o paměti. Ale jak to bývá, často lépe víme o tom, co nefunguje, než o tom, co funguje. Takže spýtam sa, čomu rozumíme najmenej? Tvořivosti. Nemáme ponětí, jak lidská mozková kůra tvoří. Jak někdo dokázal vymyslet obecnou teorii relativity, nebo vymalovat Sixtínskou kapli. Jak skládal Bach, nebo jak napsal Mozart Requiem. Nemáme ponětí, jak Robert Musil napsal svého muže bez vlastností, nebo jak Chagall přišel na ty své létající koníčky. Prostě nevíme. Nemáme ponětí o tom, jak se do toho půlkyla vejde fantazie, imaginace, tvořivost. A čo vás zaráže najviac na mozgovej kôre? Schopnosť sebezničení, ktorá plyne ze svobodného rozhodnutí. Biologický a kultúrny vývoj domozkové kúry uložili vedomí vlastního ja a chrání sa, jak je to jen možné. Napřesto niekdy dokáže mozková kúra vydať povel k sebezničení. Niekdy to udelá pro iného človeka. A co je divoucí, že to niekdy udelá pro abstraktní pojmy, ako je pravda, mravnosť, čest.
poznání. Jestliže takové rozhodnutí plyne ze hlubokého a svobodného pochopení situace a není důsledkem fanatismu, pak jde o div divoucí. A čo by sa stalo, keby nám tento div zrazu prestal fungovať? Mohli by sme nejako prežiť bez toho pol kila sivej hmoty? Niekedy se to stane po úrazech nebo po otravách. Z človeka se stane v podstate jen biologický preparát, soubor orgánů a tkání. Ale dokud nám mozková kúra funguje, je to div a zázrak. V kapce rosy je prý skryté moře. Mozková kúra je malý vesmír, a věřím, že jednou dokáže aspoň z části pochopit ten velký. A ještě jeden div divoucí. Mozková kůra se umí smát. Dokonce sama sobě. Už jste viděla, aby se vesmírek smál sám sobě? Ano, je to div. Ale ten další, třetí div doktora Koukolíka se mi vidí na obhájení dost ťažký. Panova flauta, syrinx. Obyčajné drevené píšťalky zoradené vedla seba. Poznali ju už starí Gréci, ba i Aztékovia. Hrá sa na nej dodnes v Rumunsku, ba i v Peru. Čo s tými píšťalkami? Panovú flétnu jsem potkal na venkovském trhu v Rumunsku před 25 lety. Byl začátek podzimu, malované vozy, cikáni, kojící ženy, děti. Několik muzikantů tam stálo pod plachtou, pod kterou se prodávalo víno. Najednou jeden z nich na to začal hrát. Pochybuju, že uměl moc číst a psát, ale určitě v něm bydlala doslova duše muziky. Když se to povede, tak ten nástroj tahá duši z těla. Ostatní se k němu přidali. Najednou jsem viděl, že mám chuť úplně všeho nechat, přidat se k ním, naučit se na něco hrát, jít za tou muzikou, třeba krát slepice. Pak se všichni rozesmáli, nechali toho, protože si asi všimli, jak na ně zírám. A v následujícím okamžiku bylo celé to kouzlo pryč. Já byl zase na zemi. Přesný, civilizovaný a zodpovědný, vycvičený. Něco jsem tam nechal. Nerado se to vrací. A dokážete na to hrát? Ani trochu. No musím sa priznať, že by som od strohého patológa také vyznanie duševného tuláctva nebola čakala. Ale vraciete sa i tak disciplinovane z tých cigánskych výprav aj v tomto zozname. Pretože ten ďalší div je práve taký, ako sa od vás očakáva. Budete propagovať poznanie v patologickej anatómii. Ja neviem, nie je to poznanie troška oneskorené? Keby sme použili starogrécke podobenstvo smrti, tak potom patológ je vlastne človek, ktorý sa na nás pozerá z druhého brehu rieky Léte, na ktorý nás raz všetkých starý prevozník Charon prevezie. To je omyl. My patologové nejsme na druhém břehu. Patolog sedí v bárce hned vedle Charona a pozorne se dívá, zda mu nenakládají něco předčasně nebo zbytečně. Vidíme i chyby. Může mít z nich užitek další, který se k Charonově bárce blíží. Doba jakoby nás odnaučila, že smrt existuje. Že ani nejmodernější technologická medicína všechno nezvládne. Na začátku mohou být zmatené, neúplné nebo zakrývající příznaky choroby, které zakryjí nebo přehluší příznaky důležitější. Na začátku může být také málo času k zásahu lékaře. Může být neskušený, nevzdělaný, hloupý nebo lajdácký lékař či sestra. Nebo vůbec nic neprozrazující vyšetření. Jindy zas nečekaný účinek léku. Únava. Technická chyba. Pak přijde smrt. Pro konkrétního pacienta všechno skončí. Pro patologa nikoliv. Provedení pitvy není těžké, ale skutečné pochopení všech souvislostí, to je tvrdá práce na celý život. Pitva je okamžik pravdy. Mrtvému nepomůže. Míra dobrých pitev je v tom, co už se podruhé nestane.
když se moudrý doktor poučí pro příště. Hodnota pitev je v počtu lidí, kteří v budoucnosti netrpí a neumírají předčasně nebo zbytečně, ale předem asi nejde určit, co se příště nestane. Nevedie ale táto spätná väzba medicíny, táto následná kontrola lekára patológom k vzájomnému napätiu? Môže vést tam, kde najdeme diagnostické chyby. Jejich podíl vůči počtu správnych diagnóz je stále stejný. Přes veškerý pokrok technologické medicíny. Stroje se moc nemýlí, ale jejich výsledky interpretují lidé. A neměli bychom zapomínat, že pitvy jsou jen polovička naší práce. Druhá polovička je vyšetřování tkáňových částek živých lidí. Říká se tomu histologie, přesnější název je biopsie. To je metoda, která má základní význam zejména pro poznávání zhoubných nádorů, ale pro poznávání řady dalších chorob také. Je to velice obtížná a přesná práce, kterou se v podstatě učíme celý život. Samostatně se smí dělat až po mnohaletém výcviku. Jenom naše pracoviště ročně vyšetří na 10 000 pacientů touto metodou. A nespôsobuje tento sústavný dotyk so smrťou isté otupenie? V každej detektívke je patolog cynik. Důležitější než obor je asi člověk, který ho dělá. Styk se smrtí neotupuje. Otupuje rutina a hloupost. Patologie je nádherný barokní obor, který je doširoka rozkročený od molekulární biologie přes klinickou medicínu až k sociologii. Potřebuje dobrého učitele, pozorného žáka, lásku k přemýšlení, hledání souvislosti. Je to celoživotní práce. Nutně vyžaduje zrakovou paměť. A také citové zázemí. To propůjčí odolnost proti pocitu marnosti a smutku. Patolog se setkává převážně s tím, co se medicíně nedaří. S tím, co se daří, moc do styku nepřijde. I když se to třeba daří, v důsledku třeba jeho vlastní diagnostiky. Je to práce nebezpečná? Opatrnosti nezbývá. Vyžaduje to pečlivost a přesnost. Navíc teď přibývá novém nebezpečí, AIDS. Říznout se při takové pitvě je o život. Ale přesto riziko je to div. Ten ďalší, piatý div, je vraj láska. Ako to myslíte? To je typický lidský fenomén. Nejvíce vidět v očích a potom v držení těla. Slyšet je spíš v tónu hlasu, než ve významu slov. Zahlednete ji v dítěti, když si povídá s hračkou, nebo v ženě, když hladí umírajícího, aby se nebal, když už mu není pomoci. Může být krátká, jako když se ryba vymrští nad vodu, nebo dlouhá, jako když přechází zářijové slunce do tmy. Nasazuje nám oslí hlavu. Jsme s ní dojemní, křehcí, hloupí, směšní, zneužitelní, nelogičtí. Ale bez ní jsme vlastně mrtví. To ste povedali krásne. Ale vedeli by ste ako odborník na mozgovú kôru. Nájsť v mozgu miesto, ktoré je za lásku zodpovedné. Depak. Mnohem lépe než naše mozkové mapy se o lásce vyjadřuje jeden dopis svatého Pavla. Spíš poznáme nepřítomnosť lásky. Niekdy je to něco ako vrozená barvosleposť. Jestliže je ale mozek v pořádku, pak se láska narodí jenom z jiné lásky. Neláska, ta oslepuje duši. Když se na malé dítě vůbec nemluví, tak se třeba celý život mluvit nenaučí. S láskou je to něco podobného. A čo erotika? Sex?
No, to víme, které oblasti mozku a míchy jsou na mašinerii sexu. S erotikou je to složitější, protože ta má svou groteskní stránku a ta legrační stránka na ní může být to nejpůvabnější. Láska to je něco obecnějšího a zázračnějšího. Váš šiestý div sa mi vôbec nevidí zázračný, nie to obdivuhodný. Ľudská hlúposť. Div si predstavujeme ako niečo veľkolepé, kladné, tvorivé. Hlúposť, to sa dá odbaviť tak mávnutím ruky. Nedá. Hlúposť je mohutná síla, ktorá sa podílí na tvorbe dejin. Mám na mysli skupinovou hlúposť. Myslím, že jsme ji podědili po svých vývojových předcích. Jedno z jejich základních pravidel říká, že skupina je vždycky víc než jedinec a nadřízený má vždycky pravdu. Pro přežití drobné skupiny na začátku čtvrtohor to mohlo mít svůj základní význam. Ale jestliže lidské skupiny ve jménu těchto pravidel přestanou reagovat na proměny světa kolem sebe a uvnitř sebe, ztratí jejich chování adaptivní význam a stane se z něj hloupost. Skupinová hloupost ale vyžaduje soustředit velký počet hlupáků. To není nutné. Vy to znáte, když si povídáte s někým ze skupiny, která udělala nebo se chystá udělat nějakou hloupost, bývajte dost často bystří a rozumní lidé, ale jakmile se začnou chovat jako členové skupiny, tak ten čtvrtohorní mechanismus prostě obvykle převáží. Vymění rozum za konformitu. Skupina může dělat hlouposti bez ohledu na výši inteligence svých jednotlivých členů. Aké skupiny máte na mysli? Jakékoliv, abych nikoho neurazil, ale je to chování úředních sborů. Kdykoliv, kdekoliv, jakoliv, ať si říkají jakoliv. Výbor, štáb, komise, rada. A v naší době je to chování skupin, které připravují válku. Navíc dokonale technicky a vědecky vybavené. Proč je to vlastně div? Myslím, že pro svoji neuvěřitelnou vytrvalost, životnost, snad věčnost, bez ohledu na to všechno, co víme a co máme za sebou. Fascinuje mě, že mechanismus, který nás vyvedl ze třetí hor, nás tam zase s celou naší vědeckou parádou může zastrčit zpátky. Máte snad návod, jako tomu divu čelit? Odvolávat se na osobní odvahu nebo mravnost jedinců, to pomáhá v románech, spíš než ve skutečnosti. Mohla by pomoct pravidla, která si skupina uloží sama, i při vědomí, že stejně bude nějaké hlouposti páchat. Snad troška oduševněné, to jest nemechanické demokracie. Trocha rozumné svobody. Právo hledat a říkat alternativy. Jedno z těch pravidel formuloval Voltaire a zní, je to asi 200 let, vůbec nesouhlasím s tím, co říkáte, ale udělám úplně všechno proto, abyste to říkat mohl. Jenže to chce rovné partnery. Na každé úrovni pořádnou kvalifikaci, toleranci, smysl pro humor, takže zase zpátky do románu. Takže návod vlastně nemáte. Tak a váš poslední, siedmý div? Div, ktorý by mal túto reláciu vygradovať. Priznávam, že mi oproti tým veľkým témam života a smrti, lásky a nenávisti prichodí trochu prízemný. Fazule. Obyčajné fazule. Prízemní? Tyhle fazule dorostou do 3-metrové výšky. Nedosáhnete na ně. Ty vůbec nejsou prízemní. Každé jaro je zasadím do teplé země, trochu je zaliju. Pak se nějakou dobu vůbec nic neděje. A pak vyrazí. K
kdyby tomu klíčku stal snad cestě kámen, tak ho nazdvihne. A začnou závody, která bude výš, která bude blíž ke slunci. Jednoho dne barevně rozkvětou červeně a bíle. Zahučí to včelami. Někdy přinesou pyl z úplně jiných fazolí, tak se tam objeví nečekané mutace. No a pak se objeví lusky a v nich zase tyhle fazole. Ste to popísali ako mystérium života. Čo s tými fazulami robíte? No, sníme je. Něco rozdáme, ale něco zbyde. Aspoň takováhle hrst. Je to hrst naděje, hrst života, hrst pro příští rok. Zatím vždycky vyrostly. Patolog doktor František Koukolík, ako sa zdá, svojich 7 divov obhájil. Čo poviete? Áno, sledujeme krásne ľudské tváre, ktoré vzdorujú pominuteľnosti. Učme sa zo smrti pre život. Počúvajme vnímavo všetky píšťaly, ktoré ťahajú srdce z tela. Nenechajme ľadom ležať svojich 500 gramov mozgovej kôry. Vďačne prijímajme a ochotne rozdávajme lásku. A vzdorujme hlúposti, tej nebezpečnej hybnej sile dejín. A majme každý svoju hrzť života, hrzť nádeje. Dovidenia pri iných 7 divoch, opäť s niekým iným.